Spadlo prase do strouhy, nehluboký, nedlouhý. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Koho by to napadlo, že by prase upadlo? Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Svalilo se s heknutím, zakvičelo leknutím. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Prase to je těžký, když upadne z vejšky. Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Já bych si s dovolením také jel. Yes. Dáme špíco vyčuchnout. Špíco vyčuchnout. Mí si teďka moc nečuchne. Už má jenom na TS-ku, když jde fandit. Já si myslím, že by to... Že bych si mohl ještě trošku přilejt. Aby si neřekl, že to máš moc. Já nemůžu být dělat za barem. Nemohl, protože by na lidi nic nezbylo. No. Co ten tag tam, Karel Gold, ty vole, čekuj to. Vidíš to? Jo. Dochází nám pití, ty vole, no mně už došlo. Ty vole, Brno, to je hrozná díra, ty vole, tady seš jenom prostě jako v pekle. Neodpovídal. Kolik vodky vypiju dva kretény na cestě do Vídně? A bohužel se žádný z nich nedobral dobré odpovědi. Protože se zjistilo, že na cestě do Vídně je vodky prostě málo. Ale ne, to už jsem měl v košíku litr. To je moc, vole, říkali jsme půl litru, no. Porádku. Je. Je. Ty vole. Zase máš víc, viď? Tak to si blázni. Asi to půjde. Ale to jsou ty džusy. Zvak. Jak přesný dávky. Ne, musíš to hrdlo urazit voskem. Ty jsi to vzal doslova? Ne, vole, to byl telefon. Já jsem zvědavý, co ten Šmíc asi říkal, když jsem ho označil po příspěvku. Na Insta. České dráhy bar. A Nagano, Nagano. Už tam budem, možná. Máme vybitou baterii. Takhle rychle jo, ten vlak naposled, vole, když to zapomněli zabrzdit. Jsme ve Vídni tak 5 minut a už máme první konflikt, vole. Pak rece. Jedeme, jedeme! Paní, přidáme do kroku, kurva. Já jsme tady, teda ještě ne, jsme na půl cesty. Začínám si říkat, že jsem měl být doma. Ne, měl jsem jít do práce, mohl jsem to mít prachy. Jasně, vole, jasně. Drinky jsem mohl zase blokovat, vole, levý pruh na dálnicích a všechno by bylo tak, jak mám být. Počkej, počkej, a dávat negativní recenze. A dávat negativní. Tady se boří všechny multikulturní hranice. Drinky se právě pokouší se uplatit Turky vodkou, jako to je úplně nepochopitelný. Lepší jsme nechali do vlastní kouky, jo? Ať báze. Kámo, ta po tobě kouká. Píču, vole. Já myslím, že po tobě kouká, tyhle, teď tě chce? Vole, jsem na ní kunda stará, ty vole, ani ty vole, kebab mi rychle neudělala, vole, mratý. Já myslím, že ho tam chce. Jako která, vole, do kuchy? Ty vole, kluk nám to sněd,
zatoulal se. Duch se nám zatoulal. Tohle drinky jsem potřeboval ještě to sdělit. Ano, zrovna se nacházíme Vienna Bauernhof. Bauernhof, která stojí tě vole 70 let. Jo, a nemáme lístek, tyhle někam na letiště do píče. A to ještě vykoumáme, tyhle. Jo, ještě jsem zapomněl. Dělej, pojď se pohodit toho ptá. Sorry, seru, napadl jsem na vole, nejsem nějaký vole David. Vole. Jak se jmenoval ten kokot, vole? Švejnoha. To jsem nemyslel, vole. Toho, co hladil, ty vole, vždycky ty pliše, vole, někde. To byl tvůj kamarád Steplic, vole. Kuba Steplic. Počkej, ale ty vole, zapomněli jsme tady ty vole tyhle ty... Balto! Naší značku, Balto. Naší značku, kurva. Balto, vole, nemám co, ale mám to kam vylepit. Hezký sklou. Aby to nenalep na to kolo, ty vole. Bych taky mohl jednu hodit, ne? Hmm? Ty vole, jak se poznají domácí, kurva. Jo, pyro není zločin, kurdy, pyro není zločin. To po 10 minutách se nám podařilo, ty vole, koupit lístek normálně, ty vole, na vlak, na letiště, tady ve Vídni. Kuba už konečně našel správný pin. Fakt to stálo mnoho úsilí. Kde je ten lístek, ty vole? Hej, lístek nám vylez. Ty vole, dobře, máme tady lístek. Počkej, jenom jeden, já jdu taky nestat. Co je personen? Počkej, tak jdem na nástupiště. Nástupiště je tady, Kubo, vole. Jo, pardon. Kde? Tak jsme si ve Vídni dali skvělou hej, ty vole, ty máš klínku, jo, ty pičo. Co je ty pičo? Jak to, že jí máš klínku, jí mám v sračce? Pičo? Hej, kundo. Ale víme jedno. Ví to i ve Vídni, ví to všude, akorát u nás to důchodci nechtějí pořád vědět do píče, vole. Jaký jsi? Tak odkud nám to jede? Prostě bijou si nikdy nedám, to je tak hnusný lidi. Držubu, odkud nám to jede? 9. Odkud nám to jede? 9CE Flughafen RJX. RJX. 765, kámo, to je ono. RJX říká. A máme, vole, máme zase zpoždění půl hodiny do píče, ty vole. A na Petržalku, vole, do Bratislavy, vole, bez zpoždění. To bych se fakt na to vysral. Prostě Rex, kámo, komisař Rex, vole, bez zpoždění. Tak se nedív, když ten vlak řídí Vlčák, vole, že to jezdí pozdě, vole. Přátelé, přátelé, dostali jsme se o kousek dál. Jsme se dostali i přes kontrolu, ty vole, na to, jak jsme skalený. Já letím minuty, vole. Ale chybí nám tvrdý chlast, ty vole, do letadla. To nejpodstatnější, vlastně. Když se to tak vezme. Já se obávám, že bude dbát, ty jo. Nerad bych, že bych něco viděl, ale... A sedíš, doufám, že nesedíš vedle mě. Tak jak mám sedět vedle tebe, když sedí vedle pilota? Jo, já jsem koupil. Kokot, ty vole. Jsem namontoval nový sedač, ty vole. Já jsem si koupil pilotskou, tak jsem se... Let's go! Já ho neznám. Já bych si dal vodku, hoši. Co vy? A já jsem říkal, vememe litr, ne vole. To bych nenastoupil. Ty skory jsou moc příčné. To je to naše slavné letadlo, lidi, ty vole. Airbus 320. Do který budete hledat někde tyhle oceány. Všechny svoje knížky odkazuju Kristiánovi. A jednu Vláďovi. Zemana, vole! Jo.
Postívej nám ještě. Jsme tu lidi, jsme tady, akorát ty vole, kamera se nedá natočit, takže asi ty vole, nebudeme natáčet nic. Jo, tady natočíme naše dva polský kamarády, který ty vole moc rádi pijou. Dej si s náma pivo po příletu, jsme ze Slovenska. To je fuk, ale mezinárodní to je stejně. Dobře jim tak. Vidíte to lidi, někdo v letadle pije vodu, vole, někdo musí chlastat prostě. Braťa Slováci. Kuba, vole, Kuba se nedá, no. Nechtěl jsem je zarmoutit. Je to dobré, jako dnesky, no. Kluci, z kterých jsem udělal Poláky, tak se vyklubali Slováci, no věřte tomu. Ještě dostaneš deku, vole. Jo. Nech mu nedávej, chcete se na něj. Spadlo prase do strouhy, nehluboký, nedlouhý. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Koho by to napadlo, že by prase upadlo? Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Svalilo se s heknutím, zakvičelo leknutím. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Prase to je těžký, když upadne z vejšky. Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Kdo to prase postaví, když je strašně špinavý? Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Postaví ho zase nějaké jiné prase. Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Až to prase bude stát, můžem se ho otázat. Ferda jede na kole, Ferda jede pryč. Co se vlastně semlelo, že se prase skácelo? Ferda jede na kole, veze na něm rýč. Prosím tě, jaký máš první pocity po příletu do Portugalska, kde jsi ještě nebyl teda? Je tu teplo. Jo, jsem v tričku, souhlas. Lauda Motion krade pasy, vole, v letadle, vole, do píči. Myslíš pasy, jako říká náš pan prezident, pasy? Pusy, vole. Ne, krade ty vole doklady normálně, cestovní doklady. Mi ukradlo letadlo, ty vole, a samozřejmě mi to připomnělo, až když jsem přijel, vole, autobusem na letiště, ne? To je nepříjemné, že? To chceš asi tak jako dát si to cíl. Chceš celou bedínku, no, krabičku si tomu říkat. Ne, jasně, vole, počkej, vědám jich víc. Ne, ty vole, prostě pas, ty vole, kundy mi ho vrátí v neděli, možná při odletu. Možná tady taky začnu bydlet lidi, tak kdybyste chtěli, já tady najdu nějakýho fleka, ty. Můžete přijet na návštěvu. Já myslím, že plno lidí by se odechlo teda, ale nechám na hlavě. Ty jsi se narodil pro stěhování a přemysťování nábytku. Tak jsem si myslel, že to mě chtí. Fakt kretén, fakt kretén.
Děl si se propadnout, vole, a mít to vypodkládaný jak v Barceloně, jo. Jo, to by šlo.